Takže ahoj lidi, dneska jsem u nového videa z Brookhavenu a teďka jsme na download serveru a dneska prostě jsem přišla a uvidím Káju z minulého dílu z Brookhavenu a píte se. Celá blbý. Jaký? Hej, ale pojď. Kam? Kam mám jít? Tohle bude na dlouho. No tak, píte si. Skinu si nevšímejte, normálně jsem jiný. Tak tohle jsem teďka vůbec nečekal, tohle nebylo na mý bingo kartě. Tohle nebylo na mé bingo kartě. Vypadí. Co? Bro, ty asi nevíš něco, co? Asi ne. Teď natáčí. Přijdu na tenhle server a ty proč mám takový like, když natáčím, když natáčím takový to, protože takový nuda. Tak tohle teďka... Tak tohle mě ještě budu trvat dlouho, až to zpracuju. Pítes se mě zeptá, jestli nechci kluka. Já fakt na to nemám. Tam měl být takový prostě pokec menší tady s váma. A takhle se že se skakám po serveru. Ukradu Káju. Kradu Káju. Píte si už nikdy najde. Jestli mě Píte najde, tak Káju nenajde, protože já si ji schovám. S Kájou jsem natáčela ten fotbal. Takhle. Káju neznám tak dlouho, jak třeba Emily, nebo prostě Kiki.
A to asi vy nevíte, kdo je Kiki nebo Emily. Takhle, ale jestli znáte Douglas Team, spíš Douglas Agency, tak asi víte. Viděl jsi, že to včera Eva. Nebo. Já jdu utíct. Ona neví, že já mám jednu této věc. No, svítí to. Mohla by to poznat. Skateboard. Yes. Jo, jestli fakt budu mít nějaký divný hlas, omluvám se, mám antibiotika. Já prostě mě baví natáčet. Tak proč se natáčím, no? Lidi, jestli byste chtěli třeba jako nějaký víc videa tady s Kájou, tak prostě napište do komentářů, jestli jo nebo ne. Protože já to si klidně můžu nějak domluvit. Kája má velmi zajímavý skiny. No, já své skiny ani nemůžu komentovat. Já jsem dělala s vámi ten skín. To víte. Ne, sakra, škoda. Ne, dobrý funguje? Nefunguje. Buď to tady ten, anebo takhle, jedno. Buď to tady ten, nebo tady ten je můj nejoblíbenější skin. Protože tady ten je takový cutie. Pijte si tady zase. A Kája? Kajdre je to Pítes. Stevem se píší. Píšu nebo píšem? GG. Přijde mi, že jsme na 30. Jo, dobrý jsme. Ano. Jdeme si tady projít tady ten baráček, protože toho jsem tady nebyla. A druhou jsem ani v Brookhaven nehrála. Takhle, ale já vím, kdy jsou tady všude secrety. Ale tady mám lítací kameru, no. Nevadí. Vezmu ze spacák. Protože na něco potřebuješ spacák. Počkej, tady jsem blbě. Já jsem z toho fakt jelen, ale tady vím. Tady máme trezor.
Tady máme trezor. Dále nahoru. Tady se stačí jenom takhle probugnout. Tohle jsem dneska našla, když jsem tady byla. Jsem prolítala tu kamerou. Ještě na mém private serveru. Hej, máme takovou krásnou zahrádku. Ten pít je s tím gliderem tam, počkej. Glider už je vevnitř. Vidíte taky? Já zdrhám. Je tam zamknu. Já si někdy takhle někdy dělám srandu. Samiky. No teďka se sem nedostanu. No. Viděli jste Harryho Pottera? Protože já jo. Tady kytku kliknem. Tady na kytku kliknem a jsme tady. Harry Potter, jsem Harry Potter. Jo. Počkat, kde byla ta naší skrytá místnost? Tady. A to je vše, co vím. Jestli někdo ví víc, tak mi prosím napište do komentářů ještě. A asi pro tohle video to bude vše, podle toho, jak se bude chtít. I se vůbec teď nechce, protože ještě chci natáčet Minecraft. Chci to upravit. To video, co jsem tady natáčela půl hodiny jednou, potom se mi to ještě zmizlo. Ale znajte se v Inforest, mám nějak 28 minut. Takže jsem mega happy, že jsem to dala. A ještě dnes budu natáčet pokračování z Night in Forest, i když mě tam zabili. Ale to je jedno, tak asi zatím čau.